Tak viděli jsme běh Českých Budějovic, kterým se podařilo získat oproti 20-jardové hranici. Takže se nehnal o touchback zhruba nějakých 35 jardů. Na hřišti můžeme vidět vytyčené oranžové downmarky, ty nám značí hranici 10 jardů. Měli jsme úspěšný fake run. To znamená, že quarterback naznačil a poté je zhruba 0,9 metrů. To znamená, že zhruba vzdálenost 1 metru. Každý tým má 4 pokusy na zdolání 10 yardů, to znamená takzvané downy. A na hřišti v tuto chvíli vidíme žluté praporky, to znamená, že se jednalo o provinění proti pravidlu. Hlavní rozhodčí nám. Takže máme tady holding, což znamená držení útoku. Samozřejmě hráči můžou zastavit běžícího hráče nebo odblokovat hráče podle předem vymezených fauly. Patří například face mask nebo stahování běžícího hráče za dres. Face mask je stahování za blížku. Máme tady pasovou hru, dlouhý pas, kompletní. Pokračoval dál v běhu až do konečné zóny, protože vystoupil na postraní lajně, to znamená, že nemohl pokračovat dále na pořiště. Máme první down pro České Budějovice. Máme tady první touchdown Českých Budějovic. Po výborné rozehrání ze shotgunu, to znamená, že předpokládám, že Praha očekávala pasovou hru, nicméně receiver dostal míč a dokázal doběhnout do koncové zóny, takže anebo mohou využít potvrzení za dva body, které je buď pasovou hrou, anebo během. A České Budějovice se pokusili o potvrzení za dva body, které jsme právě dělali, to znamená, že to byl fake field goal. Dají pořádně zatopit obraně Českých Budějovic a ta se bude snažit je samozřejmě zastavit na co možná nejkratší čas. České Budějovice, nebo special team Českých Budějovic. Tak opět power středem, tentokrát z pravé strany. To má do prdelnu zhruba 10 yardů.
a ještě pořádný kus do koncové zóny. Vykovaná předávka na rady. Tak viděli jsme odkop pražských Mustangů zhruba do poloviny hřiště. Změnění proti pravidlu, mezi Paul má práv opět čtvrtý down, to znamená u toho českých Budějovic ještě chvilku bude muset počkat. Tak na hřiště vidíme přeměření pomocí těch dvou oranžových lízátek. Jestli se jedná o první down. A vypadá to na první down, to znamená, že v tuto chvíli má útok Prahy nové 4 pokusy. To znamená obrovská výhoda samozřejmě. Tak máme tady rychlý sled. Dobrá, rychlý pas, ale opět Praha bez postupů. Výborná práce dnešní den obrany českých Budějovic, když tady opomineme ten faul, kterému Praha získala další 4 pokusy. Tak viděli jsme motion a následnou předávku řídícího hráče, který se vydal dlouhý pás, kompletní, vynikající práce teď kontoura quarterbacka s receiverem. Receiver je ten přijímající hráč. Receiver byl okamžitě, má za úkol pouze chytit míč a yardy, které potom získá během, už jsou pouze bonusové, takže první round dopadl výborně. Opět power středem. A tam velice silná defensivní line. Hráč číslem 60 a hráč číslem 77. Můžete ho vidět na scrimmage line. Takže opět okamžité zastavení téměř, právě v tu chvíli třetí down.
vynikající pas v tu chvíli od právě ústavy. Tentokrát quarterback sneak, quarterback přihrávce se rozhodl, že nebude nikomu nahrát. Opět pasová hra a quarterback v tuto chvíli nenašel nikoho volného. Vypadalo to, že všichni receivři byli pokrytí a rozhodl se získat jardy sám. Třetí down má právě v tuto chvíli nějakých 6 jardů do first down. Takže samozřejmě jako z jiných sportů, timeout neboli oddechový čas. Pro oba týmy. Vzhledem k tomu, že má právě v tu chvíli třetí down, tak se samozřejmě jedná o relativně důležitou část tohoto zápasu. Tam byl sakovaný quarterback s míčem. Takže to vypadá, že na hřiště přichází special team Prague Mustangs. Jelikož má právě čtvrtý down na nějakých 9 yardů do konce. 20 jardů do koncové zóny, tak to vypadá na kop ze hřiště, který pokud bude úspěšný, je za 3 body. Tak a styčené ruce značí, že se jedná o... V tuto chvíli pro nově příchozí aktuální stav České Budějovice je ku Praze 6-0 pro České 6-3 teda v tuto chvíli pro České Budějovice. Tak a přijímat to chvíli budou opět České Budějovice a uvidíme útok. Uvidíme obranou zeď Českých Budějovic, nicméně Praha okamžitě reaguje. Bude rozehrál zhruba v jedné třetině hřiště. Takže opět relativně výhodná pozice pro útok Českých Budějovic. Tak na řeči jsme viděli
opravdu dlouhý, vynikající dlouhý pas. Takže bohužel tento dlouhý pas nebude zapsán, protože se jednalo opět o proměnění proti pravidlu jednoho z hráčů útoku. Takže po přijímutí tohoto míče postoupí na hřišti útok Prague Mustangs. Odvážná práce přijímajícího hráče Prague Mustangs, protože si nemávnul Ferke. A viděli jsme motion, to znamená, že receiver přebíhal na znamení nohy quarterbacka. Kousíček od prvního downu. Takže samozřejmě hvězd píšťalky rozhodčího značí vstup do druhé čtvrtiny tohoto zápasu. To znamená, že na hřišti se stav nebo posun nějak nemění, pouze se vymění strany. To znamená, že Prague v tuto chvíli bude útočit do pravé koncové zóny. České Budějovice mají levou. Vidíme zhruba 5 jardů. Dobrá, Prague Mustangs usunuli druhý down. Nějakých 5 jardů do konečné zóny, do endzóny. Práce jednoho z linebackerů Českých Budějovic. Třetí down. Nějakých 9 yardů konečné zóny. Mám tu deštník. Krátkou přihrávku, nicméně to budeme kopat.
vynikající práce obrany Českých Budějovic, který dokázali nejenže získat mě. Posouvají po hřišti. Opět yellow flag na hřišti, takže samozřejmě to množství těch penalizací rozhoduje o samotném průběhu toho zápasu. Takže tuto ztrátu za hol. Tak tam byly perfektní bloky a hlavně předávka, která nebyla směřována na quarterbacka Českých Budějovic, ale je vidět, že České Budějovice i Praha už umí hrát velký fotbal, takže na to se dívat. Pasová hra, v tuto chvíli interception pro České Budějovice. Samozřejmě pokud je míč ve vzduchu, tak oba týmy mají stejný nárok na míč. Nicméně nic není ztraceno, protože na hřiště je opět flag. Ale v tuto chvíli interception platný, protože na hřiště dostává útok Prague Mustangs. A v tuto chvíli to hřebci mají přes celé hřiště. Nicméně samozřejmě interception je mnohem lepší než touchdown. A no. A tak to dlouhý pas. V tuto chvíli mezi dva kornery, kornera safety, který se tam vztahoval v té zadní části. Ezo, tyjo. Tak opět flag, promění proč pravidlo. Tak to chvíli full start, hráči na scrimmage line, to je ta pomyslná čára, kde leží míč, musí nehnutě stát do té doby, než quarterback provede snap, jinak je to provinění proti pravidlu. Opět rychlý pas do strany, tentokrát ne tolik přesný, chybo. Na nějakých 12 yardů do first downu.
na to úplně special team Hopkov, to znamená přímo odborou Českého Budějovice v tu chvíli. Hráči Českých Budějovic. Opět jdu do Českých Budějovic a nebojte se podpořit domácí tým. Samozřejmě pokud jste z Prahy, nebojte se podpořit pražský tým. Tak čistý sak na Kamilárovu. Udělali jsem motion na velice rychlý běh a výrazný zisk. Opět raným teď. Já bych chalám z toho nervy. Takže krátký běh mi dostává pekouši, nicméně výrazný posun po hřišti. Stále na nohou. Tam jeden čistě trefený tekl, nicméně pokud tam chybí ruce, tak samozřejmě hráč může pokračovat. Běžící hráč výčence nesmí dotknout jinou částí těla, než chodidlem a dlaní. První pokus nevyšel. 18 jardů do konečné zóny. Tak druhý down, pasová hra, dlouhý pas. Tam opravdu chyběly centimetry. To stáhnu do hlubu. Jsi nepotřebuji. To je mi krášen, vlastně, že? Už kruba je na hřišti, kterou vidíte, kterou hráči provádí před každou akcí, se nazývá Hadl. Kde se domlouvá jméno akce a každý hráč předem ví, co má hrát. Vypadá to na zraněného hráče, který ovšem odchází po svých, takže potlesky jistě. Do chvíli druhý down, nějaké
3 yardy do first downu. A opět se Tajlinovi rozočínám začít posun, takže Praha získala tímto během předem první down. Pasová hra. Kompletní pas, když je opravdu nízko na zem. Rána opět výborná práce obrany. Velice rychle zpět se samozřejmě nepočítá, že byl zatlačen. Takže právě do chvíli poslední down. A výborný odkop special teamu. Dlouhý pas po straně rozhodčí značí nekompletní. Zaslouží. Rychle lojka byla Robby, získávají další jardy. Polovina hřiště. A vyžádaný flek. Téměř zachycený, nicméně pokud víš, že není zcela zpracovaný, tak... Tak České Budějovice jsou v tu chvíli třetí down, tak 9 yardů do first downu. Ve čtvrtici hráčů zahodeně first down. A jednoduché vyběhnutí, takže... Quarterback viděl, že vlastně všechno.
opět pasová hra a kompletní pás. Obrovská ztráta pro České Budějovice. Když se tady dal, jsou opět na polovině. Dlouhý pas. A bohužel dnes už druhý interception. Takže samozřejmě radost na straně Prague Mustangs je oprávněná. Neviděli jsme samotný výkop třetí čtvrtiny ještěho zápasu, to utkání pro tuto chvíli 6-3 pro domácí tým Českých Budějovic, pro nově příchozí, jedná se o. Výborná práce offense liney Prague Mustangs, která dokázala otevřít dostatečný prostor na to. Já jsem zase nechtěl tolik platit. Skrumáš na hřišti. V tuto chvíli mají Mustangové druhý down. Takže 9 jardů do prdelu. Pasová hra na úplně volného hráče, který se dokázal vyhnout, ale okamžitě teklován hráče obrany Českých Budějovic, co dřív. Jako posilování. Já se na to můžu zavěsit snad. Chci vám dělat ještě teď. Nebyl to ven, special team. Opět vynikající. Perfektní běh, perfektní boky. Samozřejmě hráči vás slyší, takže se nebojte je pozbudit. Obzvlášť, když se jedná o takovýto běh. Miroslav Pechouš. Yeah!
Zavrácený fumble. A opět výborný a výrazný posun, takže teď České vodě. Tak to posun nebyl tak výrazný, tak doufám, že jsem to uvidím, že jste tak řekl. To mi se. Tak bouším na hřiště a předávka. Předávka do touchdownu pro České Budějovice. Takže podle postranního rozhodčího. Tak a dlouhý výkop a samozřejmě touchback. Takže se rozehrávat bude 20 jardů. Třetí down, zhruba 2 jardů. A 10 jardů pro Slyšel jsem dobře? Slyšel jsem to dobře? Já ne, já jsem ho neslyšel. Jsem už asi nenatáč. Tak viděli jsme... Musím to vymítračit, to ne. Takže to vypadá na nedovolený útok na... Potrbeka, to na hlavu. Takže České Budějovice v tu chvíli darovali Praze nejenom, že první down. Ale výrazný posun na to zhruba v polovině hřiště. Další
vynikající pas pražského quarterbacka Soura s receiverem. Výborná práce tam se napala. Tak a opět úspěšný odkop. Jste přišli se podívat na americký fotbal, mějte se. A další nádherná akce, Míra Pechouš. Teď si Kamil Robá vzal na sebe hru, běžel. Tak byl tady pokus o interception, Bohudík pro České Budějovice. Oh!
výborně zastal. Výborný pas od quarterbacka Mustang. Číslo 47, trenér Český Budějovic. Budějovice získávají míč. Výborná práce Míry Pekouše. Bohužel vždy. Tak obrana Prahy do offsideu. Pohli se dřív, než se snapl míč. Nechtěli se vrátit za scrimmage lineu. Budějovice takhle lehce získávají pět jardů. Bohužel nezískal žádný yard. Tak štěstí, zachycený fumble. Už je to.
Tak, druhý, pardon. Další ranová akce ze strany Českých Budějovic. Takže v pořádku, jenom křeč. No tak to do té doby jsem se skončil. Další projekt první proti pravidlům. Ze strany. Tak a necelých 5 jardů do endzóny, tak pojďme podpořit tým Budějovic. Hellboys! České Budějovice, aktuální stav 18. Tak a máme kick-off, výkop ze strany Českých Budějovic. Pražský tým bude přijímat míč. Výborná práce, defense liney. Tak a máme další timeout ze strany Prahy Mustang. To mělo kolik ještě zbývá. Tak je nebudu moci doprovodit. Málo batut. Thank you.
Tak neúspěšný pán ze strany Prahy Mustang. Výborná práce obrané lajny Českých Budějovic. Tak pražský tým bude nejspíš odkopávat takzvaným pantem. Tak teď nevím, co se přesně na hřišti událo. Tak na hřiště je zakázáno nadávat jakýmikoliv nadávkami, ať už v angličtině nebo... Následuje druhý down. To pravda. Výborně zastavená získání prvního downu. Tak na hřišti máme praporek, flag. Tak byla to chyba na straně obrany, že jsme udělali. Teď Prahy Mustang automaticky získává první down. Tak další pasová akce. Výborně zblokovaný pas. Začíná být zima. Tak vidíme, že obrana Českých Budějovic nepustí dál Prahu Mustang, to znamená třetí down a 10 jardů do prvního downu. Tak a další nezachycený pas. Zbývá málo času pro získání bodů. Proto si bere teď oddechový čas. Yeah.
obránce Rogova hrá. Quarterback vyběh po straně čáry, nezískal první down, quarterback vyběh z této straně čáry. Tak výborná práce Tomáše Hloubka, získal bezmála 20, lízátka se položily. Tak teď výborná práce obrany z Prahy Mustang. Tak máme 2 minute warning, to znamená 2 minuty do konce zápasu. Hráči útoku, hráči v lajně útočné se pohli dřív, než byl míč rozehrán. Tak. Budějovice se rozhodli zaklekávat. Znamená, že už je do konce zápasu jenom pár desítek vteřin. Ani to stihnout nechci. Už vlastně jenom zaklekávat. Abych vysvětlil zdržování, penalta pro České Budějovice. Budějovice ztrácejí 10 jardů. Budějovice se rozhodli ještě kopat. Tak a výborně koplý míč od kickera, lomeno z quarterbacka Českých Budějovic Kamila Roby. Budějovice navyšují svůj náskok. Hráč Prahy Mustang byl zastavený
na 20 jardů. Výborně zachycený míč, interception. Tak a máme tady konec zápasu, kdy Budějovický